Město České Velenice, ležící na samotné hranici s Rakouskem, je právem spojováno s pojmem nejstarší trolejbusový provoz ve střední Evropě. Na výstavbě a provozu tehdejšího trolejbusu se podílela firma Lohner, Porsche a Stoll. V roce 1906 byla jejich produkce začleněna pod francouzský závod Mercedes Electric. Vozidla a zařízení pro trolejbusy se začaly všeobecně nazývat jako Mercedes Electric Stoll. Tato koncepce se uplatnila poprvé právě v Gmindu a stala se posléze konspirací pro další provozy tehdejší rakouské monarchie, především Wilding v roce 1908, Vídeň v roce 1909 a České Budějovice v roce 1909. Do tohoto mimořádně zajímavého a historicky ceněného projektu na obnovení trolejbusu nyní vstupuje město České Velenice, které hodlá jeho zašlou slávu opět obnovit. Od projektu si slibuje výrazné zviditelnění našeho města nejen na turistické mapě České republiky, ale i v měřítku evropského významu. Celkové náklady na postavení repliky trolejbusu jsou vyčísleny na částku 1 330 000 korun. Vlastní výstavba je 1 36 000 korun a vědecká, technická a mediální podpora 294 000 korun. Druhou etapou, plánovanou na rok 2016, bude dokončení celého projektu výstavbou 520 metrů dlouhé demonstrační tratě městskou alejí a stavbou jednoduchého depa o investičním vstupu 1 142 000 korun. Celý projekt by měl být tedy kompletně dokončený v roce 2016 při příležitosti stého výročí od ukončení původního skutečného trolejbusového provozu. První oficiální jízda se uskuteční 14. července 2016. V začátcích základním problémem byla absence původních technických plánů vozidel. Trolejbusy dodané do Gmindu se totiž od později dodávaných vozidel pro jiná města odlišovaly. Bylo proto nutné ve spolupráci s muzeem společnosti Mercedes-Benz, technickým muzeem ve Vídni a technickým muzeem v Brně konzultovat nové plány vozidla a snažit se dohledat co nejvíce materiálů, na jejichž základě by bylo možné vůz znovu zkonstruovat. Už v předstihu 26. března 2013 zažádalo Muzeum GAMU městský úřad v Třeboni o udělení úředního čísla VIN nezbytného pro vydání povolení a následného schválení vozu. Této žádosti bylo dne 12. června 2013 vyhověno. Současně byla povolena stavba vozidla vlastní konstrukce, k níž byly dodány základní potřebné dokumenty. Jako výrobní značka vozidla figuruje část původního názvu dodavatele trolejbusů Mercedes. Typ je pak označován jako TMG 1907. Ve výsledku se počítá s vozidlem o délce 5,20 metrů, výškou 2,80 metrů a šířkou 1,70 metrů. Novodobé plány byly dokončeny v půlce roku 2014. Práce ovšem běží dál. V současné době se od plánů přechází na vlastní výrobu. Vozidlo, o němž zde hovoříme, má být trolejbusem, ale s možností jezdit jako elektrobus. Hlavním motivem, vedle snížení finančních nákladů, byla snaha vyhnout se statusu drážního vozidla, jehož schválení by bylo problematické a nákladné, pakliže by vůbec bylo vzhledem ke zcela odlišné konstrukci v porovnání s dnešními trolejbusy možné. S umístěním potřebných baterií se počítá ve vaně nosného rámu. Legislativně se v rozhodnutí městského úřadu v Třeboni uvádí status ostatní vozidlo kategorie R. Po veřejné komunikaci bude omnibus jezdit maximální rychlostí 18 km v hodině s možnou obsaditelností 8 pasažérů plus řidič. Na výrobní a konzultační poradě dne 6. února 2015 se v Českých Velenicích sešla 20 lidí z celé republiky, které spojil projekt stavby repliky trolejbusu Mercedes Electric Stoll 1907 v Českých Velenicích. GAMU, Galerii a muzeu České Velenice, se podařilo postupně pro tuto myšlenku získat široký kolektiv spolupracovníků, odborníků a příznivců. Jmenujeme především plzeňského konstruktéra pana inženýra Jana Kopečka, který z podkladů vypracoval velice precizní výrobní plány a detailní technické výkresy. Významný podíl na výrobě vozidla má autoservis Michal Dvořák České Velenice. Ten zde představil základní nýtovaný rám vozidla s pružinovými péry.
Střední škola v Českých Velenicích připravuje v současné době komponenty pro zadní nápravu. Střední zemědělská škola v Českých Budějovicích dovezla na soustředění první konzoli budoucího trolejového vedení. Firma Autocentrum Ikarus Karviná dodala pružinová péra, umělecký kovář Daniel Černý pracuje na výkovcích. Firma Taizhou Sia Trading z Číny dle požadavku konstruktéra Kopečka dodala elektromotory, kolářství pana Augustína Kristiníka z Nového Hrozenkova a restauratér starožitných dřevařských komponentů pan Tomáš Juřička ze Vsetína přivezli svoji součástku dřevěné loukoťové kolo s přípravou na montáž elektrokola. V další fázi na těchto odbornících bude výroba celé dřevěné karoserie. Na komponentech karoserie se bude podílet i několik členů Technického muzea v Brně. Odbornou pomocí do projektu přispívají ti, kteří se dlouhodobě dopravní historii a veteránství věnují. Pánové inženýr Alois Koutek, majitel největší sbírky historických autobusů v Česku, a spisovatel Svatopluk Šlechta, ten je známý především fandům železniční historie, pracovník Výzkumného ústavu dopravy inženýr Jan Spousta. Do této skupiny patří i pánové Fiala, Laňka a Kubát. Pamětníci zlaté éry velenických železničních dílen odtud se po opravě vraceli parní lokomotivy na koleje téměř celé střední Evropy. Celý trolejbusový systém by měl v konečném výsledku sloužit jako významná turistická atrakce, například při příležitosti pořádání výstav a veletrhů, pronajatých jízd, svatby, narozeniny, okružní městské jízdy nebo jako doplnění spojení k jízdám k minské úzkokolejné železnice. Marketingový plán využití vozidla v této fázi ještě nemá definitivní podobu, nicméně předpokládá se nepravidelné ježdění mezi náměstím Gmind a nádražím České Velenice tak, jak tomu bylo před 100 lety. Aby byla buzena iluze trolejbusu, bude v městské aleji v Českých Velenicích na úseku dlouhém 520 metrů instalována kopie původního trolejového vedení, které ale bude bez napětí. Jediné místo pod proudem by mělo být v garáži depu. Zde bude zásuvka pro nabíjení vozidla. Po svém schválení státní zkušebnou bude Mercedes Electric Stoll 1907 regulérním účastníkem silničního provozu. A od 14. července 2016 byste mohli slyšet třeba toto. Halo, halo, hlášení. Stanice nádraží České Velenice. Prosíme cestující, aby ukončili nástup do trolejbusu Mercedes Electric Stoll 1907. Ten odjíždí za 5 minut směr Gmin se zastávkami radnice, muzeum, zastávka u základní školy, zastávka celnice a konečná staré náměstí Gmin. Přejeme všem pasažérům neopakovatelné zážitky z této nostalgické jízdy. Jedno je jisté, máme se opravdu na co těšit. Budeme se moci pochlubit návštěvníkům města a široké turistické veřejnosti neobyčejnou historickou technickou památkou. Vždyť už teď, kdy výstavba je teprve na půl cestě, o nás ví čtenáři v Česku, Rakousku, Německu, Polsku a Anglii. Buďme na své město hrdí.